Dobrý den dámy a pánové, mé jméno je Steragder, já vás vítám u dalšího videa, které vám přináší server sofi.cz. V tomto videu se podíváme na hru Solar Flare. Tato hra je za prvé zcela zdarma, pokud máte zájem, můžete si ji stáhnout, za druhé od vývojářského studia DigiPen. V poslední době jsem se tak trochu začal zaměřovat na méně známé hry a to je tak trochu mým cílem, protože proč ukazovat Skyrim, Call of Duty nebo cokoliv jiného, Battlefield, když tyto hry každý zná, radši ukazuju takové hry, které jsou krátké, nezabaví sice na celý den nebo případně několik týdnů, ale rozhodně zabaví, mají originální koncept, nikdo je nezná a proč je sakra neproslavit, když nás baví. Tudíž toto je další hra jménem Solar Flare. V této hře budeme planetka a budeme útočit na další planetky, což je rozhodně zajímavé. Už jsem si projel tutoriál, dokonce jsem si vyzkoušel, necháme si obtížnost na fair a ukážeme si, jak vlastně tato hra funguje. Dáme si quick game a zhruba, hrál jsem jenom tutoriál, takže jenom velmi krátce. V kostce, toto jsem já. Toto jsem já, planetka, a všechny ostatní planetky mě tak trochu chtějí zabít a tak trochu sebe navzájem, tudíž i můžeme stavět tři základní budovy, což jsou rakety, spíš takové sila, které střílejí rakety, a v druhé řadě to jsou štíty, které postavím právě teď. Oh, tak tohle byl hezký zásah přímo do jádra, no, tak to bych měl tady postavit nějaký štít, aby mi zabránil ve zničení, tudíž planeta, protože planeta se zničí v tom momentě, kdy zničíme jádro, kdy několikrát střelíme do jádra, a to bychom rozhodně nechtěli. Že tato planeta mě štve, tak na ní trochu vystřelíme, zkusíme ji poničit, udělal jsem smiley, ha, oko, nos a pusa, tohle nebylo schválně, tohle je osud. Dobrá, takže já jsem se tak trochu dal do křížku s touto planetou a postavím si ještě více energetických jáder, které generují energii. Tak, proto energie je velmi důležitá. Tak, co tady, planetko? Bylo by fajn, kdybychom se trefovali do jednoho místa, aby jsme vyhloubili obrovský kráter. Ježišmarja, tady to je. Musíme otočit planetu. Máme dvě takové schopnosti. Rychle se otočit a rychle se pohnout. Takže já se rychle otočím. Stačí, ne tolik. No. Nevadí, takže pokusíme se zničit tuto planetu, anebo uděláme to úplně jinak. Já prostě zdrhnu. Teďka se. Ne, nemám energii, fajn. Takže nezdrhnu. Zkusíme ještě dále tak trochu devastovat tuto planetu. Ano, to je moje planeta? Jakýsi ano, takže tahle planeta jde do háje, takže jim trošku pomůžeme. Můžete vidět, že jádro už je odhalené a už tak trochu asi bolí, takže moje taky pomalu, takže já se tak trochu vzdálím, zrychlím se jednou ze svých schopností a budeme tak trochu stavět, protože to je jediná rozumná věc, kterou můžeme udělat. Nestřílejte po mně. Takže postavíme si další generátory energie. Dále taky bychom si měli postavit generátory štítu, protože ty nám brání před zničením. A poměrně tím jsou poměrně důležité. S tím vystřelím, teďka se mi nabily střely, takže střelím po té planetce. Herko, tahle planetka mi štve. Zase se posuneme trochu. Tak, oh, tak tady to máme hezky roztržené, takže bychom měli s tím něco udělat. Tady postavíme štít. Tak. Tak, a to už to vypadá poměrně přijatelně. Ještě tady, tam nemůžu střílet a hotovo. Teď, ano. Slunce za 6 minut bude tak trochu v háji. Což rozhodně není dobrá zpráva, rozhodně ne pro mě. Protože budu takovou strategii trošku na další záležitost. Tak, planetko, ty půjdeš do kytek. Tak, víš co, posuneme se druhou stranu, můžeme? Ne, můžeme se tu třetí stranu posunout. Tak, chtěl by to více raket, budeme tak trochu pálit. Ježíš moje, ty moje kanony se vůbec nemí trefovat. Tak, chtělo by to... Ježíš, já jsem narazil do meteoritu. Nebo do nějakého do něčeho, co se mi ani trochu nelíbí. Fajn, no nemoc fajn, ale tak to se dá dělat, že jo. Oh bože. Jádro trochu ničeno, takže postavíme štíty. Sakra. A dost, nech toho. A víš proč? Proč jsem to řekl? Já se musím otočit, protože jinak to nedopadne hezky. Tato část může zničit. Sakra, tak tohle byl zásah. Tohle byl zásah, nechci jít do černého, protože to byl trochu rasismus, ale zásah to rozhodně byl. Doprčit, tak tady už nestřílej. Tak sem nestřílej! Dobrá tedy, takže toto je hlavní koncept hry, musím říct, že to poměrně zajímavé, hodně to baví. Bohužel jsem opět umřel jako první, což je škoda. Takže zkusíme to trochu jinak, zkusíme si dát méně nepřátel. Dáme, ne, tohle rozhodně nedáme. Dáme si single player, samozřejmě tato hra má i multiplayer, ale silně pochybuju, že někdo vůbec hraje. Lance, no tak fajn, takže to asi nikdo moc hrát nebude, ale skvělá hra na lanky. Takže dáme single player, dáme si jenom, dáme si dva nepřátelé a jdeme na věc. Takže toto jsem já, planeta podivných barev, yupi, to je hnus.
A uděláme to tak trochu, vytvoříme si generátory energie 4, to by mělo stačit na to, aby nám vygenerovalo spoustu energie, kterou můžeme následně využít pro zaštítění. Tak, díky moc. Zaštítění tak trochu celé planety. Budeme hrát takovou dlouhodobou taktiku. Zaštítíme celou planetu, proč sakra ne, že jo? Teďka budu střílet tady zhruba. Tady bychom to měli zabránit tomu, aby nás zničili. Tak, to by mělo na chviličku stačit? Ne, nemělo. Otočíme se. Tak. Oni útočí na sebe. Jen pokračujte, já si tady postavím raketky a zničím vás za chvilku. Tak, postavíme si další generátory energie. Tím získáme. Oni se tady válčí, tím pádem se oslabujou, protože každý výstřel rakety vás samozřejmě stojí energii. To dává smysl. A tím pádem oni nebudou jako já. A já budu jako já, takže naštěstí to pro mě vypadá poměrně slibně. Postavíme si dva štíty, které budou chránit tady tyhle energetická síla. Trochu se vzdálíme od těchto vandráků. Tak, tohle nebylo zrovna vzdálení, které jsem předpokládal. Ale berme to jako úspěch. A nyní začneme stavět trochu útočněji. Máme dost generátorů. Tak. Mezi tím se budeme kochat krásou, jak se devastují dvě planety. A doufám, že nedevastují mě. Oh, sakra, už jsem to zařekl. V každém případě jdou vylepšit tyto zbraně. Když se je všechny vylepšíme na level 2 a získáme energii. Tak, a jdeme na věc, co to zkoušíš? Tady do mě střílet. Fajn, tak tenhle se netrefil naštěstí, nebo doufám, že neschtěl do mě. Tahle hra má moc hezký potenciál, bohužel se mi zdá tak trochu promarněný tím, že tady není moc, co bychom mohli dělat. Tohle je prakticky celá náplň toho, co můžeme dělat. Ničit a nenechat se ničit. Což je trochu škoda. Diplomacie, různé černé díry, více raket. O, oni mi zničili, tak to jste neměli dělat. Různé, co já vím, ještě všechno možného. Bylo by to hrozně zajímavé, ale bohužel není. Za chvilku se to určitě začne opakovat natolik, že už to bude nudné, ale doufáme, že to nastane dřív, než ukončíme video. Teda doufáme, že to takhle nenastane. Tak, planetka dostala krásnou ránu, takže já postavím ještě jednu. Tak, slunce za 7 minut kolabuje. A já asi taky, protože tenhle šašek mi štve. Tak, tohle mi stačilo, máme plno raket a jdeme na útok. Takže 7. Tak, dáme mu dávku, na kterou nezapomene. No, ty jo. Bože můj, to bylo hezčí, než jsem čekal. Tak, tomu druhému dáme rakety, takže přidáme rychlost. No, hezky jsme do toho vletěli. A jdeme na něj. Tak, on má taky dost raket, sakra. Jak to stihl? Tak, nabíte děla, pal! Dejte jim co pro to. Další věc, kterou můžeme vylepšit, jsou, no samozřejmě tato si... Ouuu, co to zkoušíš? Začneme se točit, co říkáme. Nestřelejte mi do toho jádra. Ježiši Kriste, ne, teď nemůžu prohrát. Teď jsem celou dobu na mě nikdo neutočil. Jak můžu prohrát? Řekl jsem ne. Odmítám jít do hlubin vesmíru. Tak, no super. Dobrá, takže hádám, fajn, tady jsem něco zničil. Dobrá tedy, takže tohle nebylo zrovna ideální taktika. Zkusíme ji znova, ale tentokrát trochu jinak, trochu zábavněji. Dáme více hráčů, dáme malý časový limit, 5 minut, dáme úplně spoustu hráčů a hodně štěstí my. Tak fajn, jsem skoro u konce, což je fajn, což je hodně dobře. A budeme stavit tak trochu chytřeji. Tak, tady si postavíme štít. Ano, a tady máme první nepřítel, který... O bože můj, co tam je za... Ne, tenhle na mě útočí. A oba dva na mě útočí. Zmetci. Těhle si podepsali právě Ortel, jestli jste si nevšimli. Tak. Máme možnost vylepšit na jakýsi cluster, což znamená, že se rozdělí, anebo na jakýsi damage upgrade, což rozhodně udělám a přeju hodně štěstí tomuhle týpkovi, na kterého to dopadne. Ne, dopředu půjdu k tomuhle. Uděláme to trochu zajímavější. No, to byl nějaký moc velký speed boost, to jsem nečekal. V každém případě by doby měli přestat útočit, než se naštvu. Tak. Tak. Jen leď. Tak, o bože můj, zase mi to tady... dost! Nenič mě. Tak vylepšíme si ničení u tohoto. A tak trochu jim to tam podpálíme.
Vzadu se bojuje, taková epická bitva mezi dvěma planetama. To jsem střelil úplně jinam, fajn. Každá střela se totiž počítá. Fajn, takže už mám. Takže se trochu zase posuneme, protože už je to tu štve. Ne. Tak, to je fajn. Za 3 minuty bouchne slunce. To fajn moc není, ale máme čas trochu nazbírat tak trochu všechno. Tak, tomuhle vandrákovi dáme co za to, co proto. Tak, postavíme si další generátory, musíme stavit generátory, strašně dlouho to trvá. Nevím, jestli tohle vhodná taktika, když za chviličku už skončí život nás všech, jestli máme útočit proti sobě, jestli bychom neměli vybudovat nějaký ultimátní štít a snažit se přežít všichni, ale ne, radši budeme válčit proti sobě jako idioti a no tak proč sakra ne, že jo. To zní taky jako dobrý plán, snažit se zabít v posledních chvílích sám sebe, nebo spíše naše soky. Tak, už máme dost generátorů. Tak, o, tam se děje něco nehezkého. Tak, a jako největší frajeři? Hrgo, tam se bojuje, oho, poměrně hodně. Jako největší frajeři půjdeme zpátky do bitvy. Co je s tím sluncem? Nic. Můžeme to jak urychlit? Asi ne. Ale jo, můžem. No, uvidíme. V každém případě postavíme více ničitelů. Jsem narazil do meteoritu, berme to jako, že to bylo schválně. A bože! Štíty! Více štítů, protože tady to vypadá nehezky. Ouu, někdo se prostě... A co ty tady? Zničme jej! Pryč, odsuď! Tady se mi to nelíbí. Dobře, potřebujeme více, musíme to vylepšit. A nemáme. Potřebujeme větší damage. Tak, jeden. Ty už to máš vylepšené, ty to nemáš vylepšené. Tak. Palme, dokud... A, fajn, další planeta. Takže jediná planeta už jenom jedna. A to je, ona je přímo za mě. Zkusíme na ní vystřelit. Není to ta první moje? Za chviličku skončí svět a my tady válčíme. Tak proč sakra ne, že jo? Další, fajn. Budeme čekat, jak to dopadne. On je tam vzadu, za sluncem. No jo, vidíme. Takže postavíme co nejvíc raket, to půjde. Taky samozřejmě pár štítů. Slunce bouchne! Pro Kristovi rány! Tak, ještě více raket, dokud máme energii, kterou asi chvilku potřebujeme. No nepřímo za sluncem, no to bychom měli. Takže používáme speed boost a jdeme na něj. On je otočený přímo na mě tu svoji základnu, sakra. No celkem vedle. Tak počkej, můžeme se přiblížit? Ještě ne. Počkáme chvíli a znovu se přiblížíme. Což je tak trochu riskantní, ale tak co už. Tak, palte a do něj, zničme mu planetu. Zničme mu planetu víc, co tak? Tak, moje jádro už začíná dostávat trošku čočku. Tak, všechno do jednoho místa, to je chytré. Ou, hezky, to byl hezký zásah. A to tak poslední salvu, pánové. Ou, já jsem taky dostal pěknou čočku. Nevadí, zkusíme zničit. Tak. No, ne. Potřebuji spíš, tohle není dobré, tohle je špatné. On se otáčí, já musím taky. Není. Tak, začneme se točit. Já to mám tak trochu všude zničené. Skvěle. Potřebuji předběhnout. Supernova, jo. To chviličku to bouchne. Oh, bože můj, to nevypadá vůbec hezky. Musíme. Ale ne! On mě porazil. Sakra. Dobrá tedy, dáme si, myslím, že už poslední bitvu, není třeba to protahovat. Dáme si single player custom, dáme si úplně nejvíc hráčů, co to půjde. 7, myslím, že jsme to teďka neměli, minimální čas. A co víc? Myslím, že víc není třeba. A super, jsem nejblíž slunci. A jsem jakási mrazivá planeta, to je ale ironie. Tak, začneme stavit, protože budeme potřebovat všechno. Všechno, co máme. Co pak to je? Co je to? No jasně, více energie. Více energie. Mnohem více energie, potřebujeme nejvíce energie, co to půjde. Tak. Neníšte mě. Přítel, možná, ne, spíš ne, ale to už. Mám nejmenší oběžnou dráhu, což je tak trochu smutné, protože to moc neuteču nikam. Tak, co je tohle? Ne, potřebujeme více energie. Tak, teď když máme dost energie, tak si můžeme možná dovolit utéct. No, taky sakra ne. Dobře, postavíme štíty všude. Tak, když máme teďka tolik energie, tak můžeme postavit štíty, což vypadá jakožto rozumný plán. Ne, já musím prostě utéct, pryč se mnou. Citoslovce utěku. Tak, aspoň takhle to bylo vždycky v nějakých těch kreslených záležitostech. Tak, to bychom měli. A tady postavíme
Ale ty to nabíjí se ta energie. Ježiši Kriste, proč jsem terčem ne posměchu, ale útoku? No dobrá, tak tohle není dobré. To je špatné. Utečeme. Znova. Taktický útěk. Musíme postavit co nejvíce štítu, protože jsem ve velmi svízelné situaci. O bože, bože. O bože, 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 tady to vůbec nevypadá hezky. Musíme postavit spoustu štítů. Doufám, že ty štíty nejdou zničit. Protože pak jsem tak trochu v háji. A pokud zabrání... Pokud bych to dokázal utáhnout tak dlouho, že by všichni se snažili zničit mě a já bych měl spoustu štítů a nikdo by mě nedokázal zničit, tak výbuch slunce by nás smetl všechny a prakticky bych to vyhrál. Tak, už mám spoustu štítů, to je fajn. Tak, zatím ani jednu raketu. Co pak to je? Oh, když já můžu vylepšit ty štíty na to, že budu odrážet ty střely zpátky k jejich majitelům. To bylo zajistě nepříjemné, ale na to nemám. Musím nejdříve zaštítit planetu, až potom. Tohle není možná nejinteligentnější taktika. No, taktika jsem to dostal plnou silou. Opět, pro jistotu. Tak, se druhé strany je ta planeta úplně zabezpečená. A odsud ne, no. Tak, moment, musíme tady postavit. Proč vy to střílíte? Tady nemáte střílet, nestřílejte tu. Tak. To ty štíty se dají zničit. Aha, oni se vypnou chviličku. Chvíli potom, co... Jo. Tak, teď jsme zaštítěni. Relativně. Postavíme si ještě pár energetiáků. Tak, jádro dostává čočku. Nechci energetiáky. Štíty. Potřebujeme více štítů. O bože, tak tohle byl zásah. Tohle byl zásah. Tohle byl nehezký zásah. Je špatné tohle. Tohle nevypadá ani trochu dobře. Chtěl jsem počkat. A právě jsem mrtvý. Možná protože jsem měl špatnou pozici, možná protože jsem to úplně pokazil a možná, že tohle není vůbec dobrá taktika. Takže dámy a pánové, toto je hra Solar Flare, pokud o ní máte zájem, odkaz na stažení naleznete v popisku videa. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost a tímto se s vámi loučím.